posledná polka Majovanky z Holíča. Samozrejme, že je potrebné aj si povedať, kto vám bude hrať a spievať. Čiže Majovanka, jasné, pod vedením Jura Kolára, svojho kapelníka. Spievať vám budú Jarka Soláriková, Martina Kozínková a Peter Solárik. Ja bych vás požiadal o jednu vec. Keďže ja mám na sobě takisto trošku folkloristickú košelu, tak oficiálne události máme za sebou, tak mi dovolte, abych vyprávěl tak, jak mi zobák narostel. Souhlasíte? Výborně, tak, to sú rád. Takže chcel bych vám povedať, že Majovanka minulý rok, keď si spomínáte a byli ste tu, hrála prevažne skladby Petra Solárika, protože měl svoje životné jubileum. No a dneska si samozřejmě zvolili repertoár trošku jiný, hlavně takový, který si aj vy budete vědět zaspívat, protože ty pěsničky poznáte. Takže toto vám dneska i bude hrát Majovanka. První to bude Valčík, který složil známý vynikající zpěvák pěsniček z Moravského podluží Zdeněk Baťka a zaranžoval dlhoročný kapelník a trumpetista Vacenoviáku Petr Grufík. Valčík má název Dojdi k nám, šohajku. Majovanka.
krásný valečík do dík nám šohajku. Všiml jsem si, že jste některý z vás zpívali. Samozřejmě Jarda Hol, ten je tady pravidelný účastník. Já si myslím, že to by ani byl festival Sobot břehů Moravy, kdyby tady Jarda nebyl. Takže pokud někdo nebudete vědět text, tak se na něho obraňte, on ví všecko. To je jak encyklopedia. Já, keď potřebuji vědět něco o kopelách, zavolám Jardovi, všecko se dozvím. Takže, vážení, já si myslím, že dneska se bude aj hodně skloňovat ta Morava, protože tady bude teda většina kapel z Moravy a samozřejmě ty pěsničky budou aj tomu odpovídat. No a nehledě na to, že Morava, tak jako aj Záhoří, je nádherné, prostě to je nádherný kraj, který nemá páru snad nikde na světě. No a v té další pěsnice si zaspíváme o takovém nádherném kraji, jako je Pálava. Vám všetkým určitě dobře se vybaví okolí Mikulova a podobně. No a Jožka Konečný, známý autor a muzikant, složil krásnou polku a nazval ji Pálavské mršky. Nech se páči. Pálavské mršky už zapělají, už mě kolíčka krošované, už mě sedlají, už mě kolíčka krošované, už mě sedlají. Nalej krajárko, nalej vínečka, nalej krajárko, nalej vínečka, ať mě netrefí, ať sa mě víne, živá kulička. Ať mě netrefí, ať sa mě víne, živá kulička. Tak a zase trošičku zpomalíme, dáme si takovou malinkou, krásnou pěsničku, která nás dovede do toho, co máme my na Záhoří a na Moravě snad nejradši. Vinohrady, pochopitelně. Teda kromě děvčat, samozřejmě, abyste se neurazili. Děvčata jsou první, až potom je Vinohrad. Tak. Takže Vinohrady, prostě to je zdroj našej dobrej nálady, našeho zdraví a samozřejmě aj krásných pěsniček.
No a ľudová piesnička vznikla možná právě proto, že jsme pracovali či na poli, lebo ve Vinohradoch. No a keď jsme měli volnou chvíľku a potrebovali jsme si odpočinout, tak jsme si možná dali aj ten pohárek vínečka a pri den si krásně zaspívali. No a o tém je aj piesnička, která je vlastně ľudová, ale upravil ju Jan Slabák a nazval ju Chodníček bělavý. Nech se vám páči. Já se ti donesla koláčky, ty nejsi doma, že? Já nejsem doma, ne, my jsme na ulici. Dobrý. No. Jak budem našou píseň? Dnes budeme asi vzpomínat aj často na hudebných skladatelů, zpěváků, tak který už možná ani nejsou mezi nama, ale zanechali nám tu svoju všecku krásu, kterou měli na duši a kterou dokázali pretavit do těch krásných not a do těch nádherných melodií a textů. Já se dívám, že tady máme kopu známých kamarádů, muzikantů, zpěváků. Rád bych ich pozdravil a jsem rád, že jsou tady prostě. Nech už je to Robert Šivel, zpěvák, trumpetista ze Žadoviáků, Lubožák, který momentálně došel akurát ze Senice, který hrával se synkopama, Jožka Svoboda, Rubín a tak dále. Nevím, jestli jsem vás všetkých vyjmenoval, asi ne, protože vás všetkých ještě nevidím, ale uvidím. No a my si krásnou pěsničku zaspíváme zas, protože od autora, který skutečně urobil pro ľudovou pěsničku velice moc. Byl to vynikající muzikant, vynikající skladatel a pedagog. Dlouhé roky byl spjatý s folklorním súborem Břeclavan, pan Vladimír Hnátek. No a z jeho
která vyšla okrem jiných dalších krásných skladeb aj polka Pod lanžotem. Nech sa vám páči. Cestička pěkná promená, kolem teče voděnka, čistá studená. Ten, kdo za ní napije, jak to kvítí ožije, než vodičko prolinu, pozdravuj milou. Ten, kdo za ní napije, jak to kvítí ožije, než vodičko prolinu, pozdravuj milou. Chodím kolem voděnky, všem osílky. Když mám cestu daleku, za krají důlí, kolikrát tam podívám, chlapcama si zaspívám. Při červeném vínečku, které tak rád mám. Kolikrát tam podívám, s chlapcama si zaspívám. Při červeném vínečku, které tak rád mám. Zahrádečce pod oknem, tam jsem zmiluji stát. Pěkné slova tichulko se mi povídá. Čekaj na mě, má milá, čekaj na mě tento čas. Však v sobotu k večeru dojdu k tebě zas. Čekaj na mě, má milá, čekaj na mě tento čas. Však v sobotu k večeru dojdu k tebě zas. Tak to byla krásná polka Pod lanžotem Vladimíra Hnátka. No a já za chvílečku pozvu sem na pódium zase naše děvčata, protože mají připravený krásný válčík. Stává se, já myslím, že čím dál častější, že autorama pěsniček, či už melodie alebo textů, sa stávajú v mnohých prípadoch aj samotní muzikanti alebo zpěváci. A je tomu tak aj v nasledujúcej piesničke, je to krásný valčík, takový nežný, který vlastně má na rováši, keď sa to tak poví, ale v tom dobrém slova zmysli. Bohužel bývalá zpěváčka řadoviáků Lenka Králová a Mirek Kolstrung mladší. Tento valčíček sa volá Zavoňala fialenka.
zajtra ráno narukujú frajárenko. Tak to byl válčík Lenky Královej a Mirka Kolstrunga. Vážený, na další skladbu sa priznám, nemám žádné informácie. Jardo, já jsem ti nestihl zavolat, takže na budúce ja sa polepším. Nevadí, já túto chvilku využiju na to, aby vás upozornil, že máme tu určité organizačné záležitosti, které treba takisto oznámit. Nevím, jestli jste si všimli, že pri vstupenkách byly aj lístky do tomboly a u nás, pokud jste tu poprvýkrát, máme ve zvyku vždycky mezi poslední a předposlední, respektive předposlední a poslední kapelu losovat tombolu. Takže jsou tam ceny skutečně, myslím si, že celku hodnotné, protože jsou tam CDčka, DVDčka a případně naši fanoušci, takový stálí fanoušci občas donesou a i sami do tomboly věci. Takže máte se na co těšit a pokud nemáte kúpené tyto lístky do tomboly, můžete se kedykoľvek v prestávce treba obrátit na děvčata v pokladni a zakúpiť si. Takže toľko informácie k tombole a informácie k tej další skladbe. Je to Polečka. Polečka, jak sa môže polka volať Došiel tichonce? Tak polka to je smrnc, ne? Jardo. Také to chápeš, no vidíte to. Já si myslím, že tady nás bude víc, který to nechápu. Nevadí, myslím, že to pochopíme, až si ju vypočujeme. Protože napísala jo Blanka Kaňová a Pavel Svoboda. Došiel tichonce. Nepowiedział.
A v tejto chvíli mám pro vás jedno prekvapení. Já ho, pokud si vzpomínáte, mám každýkrát. Ale dneska je to zase něco výjimečného. Určitě jste si všimli a dneska budete mít příležitostí dost a dost, že aj dechové orchestry tohoto typu, které hrajou většinou polky, valčíky a tak dále, se občas trošičku obrátí aj do té jiné oblasti žánrovej, do oblasti třeba z populární hudby. No a to dneska i u Stříbrňánky, u Glorie budete mít jak na telerku. A dneska a Jovanka si pro vás připravila tež jednu takovou krásnou skladbu, kterou všetci určitě dobře poznáte, lebo jste pamětníci. Karel Svoboda, známý, vynikající skladatel, bohužel odešel v tom nejlepším, který nemělo dejít prostě. No. Napsal moc krásných skladeb nejenom pro Karla Gotta, ale i pro ostatních zpěváků, pro Vondráčku, pro Zagorovu a tak dále a tak dále. No a jednu z nich zpíval Valdemar Matuška, volá se Asi do věží, zaranžoval ju pro Májovanku Peťa Solárik a aj si ju sám zaspívá. Asi do věží. Peťa Solárik, Asi do věží. Já myslím, že... no však ty nemusíš zpívat, protože z toho se nespívá dobře, bublínek. Ale dneska se bude hodně vyprávět o zpívání, protože je to z vína, co si budeme vyprávět. Proto to víno tady pěstujeme, proto ho máme rádi, jak my, tak Moraváci, samozřejmě potom nás všetci pomluvají, že moc slopeme a tak dále. No ale tak co máme robiť, keď to tady všecko rostne, ne? No, či už je to hrozno, či už jsou to trnky, marhule, broskvy, repa, ne? Ano, aj taký repák není špatný, co? Radošovcák by vedeli právě tady v Chropově.
Tam to užívají jako lék po opici, akurát se nesmí to dávkování prehnat, no. Protože potom vás prežene něco jíží. Dobre, pojďme si o ten vínečko zase zaspívat, však je to konec konců nápoj, který máme všetci rádi a keď to užíváme z míru jako lék, tak je to jenom na prospěch. Takže dáme si takovou krásnou pěstičku Václava Maňasa mladšího s textem Julie Běhonkovej. Vínečko jak višňa. Vínečko jako višňa, vánečko moja, vidíš já. Červené vínečko jako višňa, vánečko moja, vidíš já. Druhým čerat stál, na mě předpohledla. Červené vínečko jako višňa, vánečko moja, vidíš já. Druhým čerat stál, na mě předpohledla. Červené vínečko jako višňa, vánečko moja, vidíš já. Nešidím synečku, nešidím, ani z něj do hajku nechodím. Nešidím synečku, nešidím, ani z něj do hajku nechodím. Zolo jenom šlátka, zolo si s ním hrátka. Nešidím synečku, nešidím, ani z něj do hajku nechodím. Zolo jenom šlátka, zolo si s ním hrátka. Nešidím synečku, nešidím, ani z něj do hajku nechodím. Děkujeme pěkně. No a já jsem vám už vzpomínal, že aj Peťa Solárik je nejenom zpěvák, ale aj skladatel, protože už se věnuje tomu delší dobu, aj keď od minulého roku. Musím to prezradit, Peťo, nedá se nic robiť. Už máš na to věk, aj nárok. Co sa dál do důchodku, tak jak keby z muziku trošičku zabrzdil, lebo začal se věnovat
to, čemu sa vyštudoval, teda zahradníčeniu, ktorému sa venujeme aj my, kedy sme to neštudovali, ale on to robí samozrejme daleko, daleko lepší. Peťo, takže konečne si mňa prekvapil, Milo, že tu tady môžu uvést tvoju novú piesničku, nový válčík. Akurát na tej skúšce som postrehel, že ten text, lebo ty si aj autor hudby, aj textu, že jak keby sa blížil tému dôchodku. Byl takový pesimistický, ale naopak ja môžu potvrdiť, že na dôchodku je dobre, no ne? Ano, ľudí, víš... Dojdeme do roboty, máme zarobené, teda staneme ráno, máme zarobené, ne? No, do roboty ideme jenom, keď náhodu potrebujeme si vyrobiť, no. Poslední roky, proto ten text taky, poslední roky, bohužel, už docházáme do takého věku, nás strašně, abo mňa opustili kamarádi, blízký kamarádi a to ve mně tak trošku vyvolalo taký pocit, že jsem napísal potom pěsničku, takže proto to tak je. Takže ty jako sám nejsi pesimista. No proto už jsem měl strach z toho. Takže dobre, dáme si písničku, je to Válčíček. Už nás, milí kamarádi. No, svojím způsobem už ten návod nás k tomu vede, že? Ale my sa nedáme. Ostávajú búdy smutné,
Vzpomínajme z lásku na tých, kterým svíčka nehorí. Připijme si na nás všetkých, či jsme mladí, či starí, či jsme mladí, či starí. Takže to byla novinka Petra Solárika, krásný valčíček, který trošičku nás navodil aj takú trošičku nostalgickú atmosféru, ale to vůbec nevadí, protože to všecko pěsničce patří. No a já mám v této chvíli takovou velice milou povinnost, kterou mě pověrili muzikanti a zpěváčky, abych pozval na pódium našu dlhoročnou zpěváčku, která se dnes prvýkrát s náma neobjavila na pódiu, ale je tu s náma, pomáhá nám, je stále členkou Majovanky, Henrieta Pálkovičová. No a všimli jste si, že už s náma dneska nespívá, že máme tady brigádničku Martinu Kořínkovou. Omlouvám se za výraz, ale jako myslím, že to vůbec není hanlivé. No a my bychom chceli takto oficiálně, myslím si, že Heni poděkovat za to, co pro Majavonku spravila. A já myslím, že to nejlepší spravila aj současný, aj bývalý kapelník. Ja nechám slovo Peťovi, on na to je lepšie stvorený. Pošlíme to ještě Staňovi. Takže, Heni, já bych ti chcel poděkovat za 20 roků krásné spolupráce. Já myslím, že jsme si krásně zaspívali. A zaželať ti, aby sa ti dobre darilo v dalším životě, i keď už s náma tu na pódiu nejsi, ale dúfam, že tady ty z Majovanku, ty akcie nám pomůžeš ještě organizovat. A ještě raz moc děkujem. Já bych chtěl jenom dodat to, že vůbec není tady čas na slzy, protože Heňa je kamarádka, která dlouhé roky spolupracovala a ještě spolupracuje a hlavně vychovává na ľudové škole, respektive základnej umělecké škole v Holiči nových zpěváků a zpěváčky a myslím, že pod jejím vedením, pokud jsem si tak stačil všimnout na internetě, tak dosahují velice dobré výsledky. A to je konec konců její vizitka. Heňa Pálkovičová, ještě raz. No a dostali jsme se do fáze, kdy si dáme závěrečnou pěsničku Majovanky a tu bude samozřejmě zase taková rychlá, kterou všetci poznáte, zaspíváte si ji s náma, protože je to ľudová v úpravě Jana Slaváka. Co myslíte, co to bude? No přednášíme zahrádka, jasně, protože máme zahradníka, ne? No. No pojďte s náma! Přednáší zahrádka, pod ní roste fíjalka. Přednáší zahrádka, pod ní roste fíjalka. Mariány drobný, jako pěkně voní, sázela ho krajárka. Mariány drobný, jako pěkně voní, sázela ho krajárka.
sa nám teší, na Mariánek chodili, chodili na noci, a ty odraplosti, trejarky tam čekali, chodili na noci, a ty odraplosti, trejarky tam čekali. Majovanka z Holíča, kapelník Juraj Kolár, zpívali vám Jarka Soláriková, Martina Kořínková a Peter Solárik. Děkujeme velice krásně. Úvodná kapela si splnila svůj nástup, aby tady navodila správnou atmosféru, to je dobré. Takže chalani a děvčata, nech se páči, ano, prevezmite od našej šarmantnej tady asistentky kytičku. Tak, já jsem říkal chalani, já jsem myslel, že se budu aj lúbať s ním, no ale bohužel, no. Chalani jsou takový nějaký leklí z toho všetkého. Takovou pěknou děvčicu, keď člověk uvidí, tak se z toho lekne, ne? No, v našem věku. Dobre, chalani, můžete...